Úplně nová cesta přímo propojí křižovatku Toužimské a Polaneckého s dětským hřištěm s dřevěným letadlem, kde naváže na už stávající cesty. Je tady část cesty, která vlastně bude nová zcela, že se bude vlastně dělat celá nový povrch, taky asfaltový povrch, který vlastně jako rozšíří tady asfaltový cesty pro inline bruslaře a prostě návštěvníky lesoparku. Asfaltový povrch získá i cesta, která vede mezi dvěma pahorky na sever k hranicím katastru s Čakovicemi a Letňany. Zde naváže na cestu do Čakovic podél Havraňáku, kterou už nechala nedávno vyasfaltovat čakovická radnice. Stavby by měly být hotové do prázdnin. Nedávno se také zatravnila další část lesoparku Ukbel, která ho tak vlastně rozšířila zhruba o 3,5 hektaru. Teď je to v současné době pouze zatravněný, ale určitě do budoucna se plánuje s nějakou výsadbou, případně nějakýma remízkama lesníma typu charakteru, jako je to tady ve stávajícím lesoparku. Magistrát zde také nedávno nechal vysázet bezmála 100 nových stromů, konkrétně dobů podél Toužimské ulice. Řada stromů navázala na stávající alej, již vysazenou městskou částí Praha 19.